Ahoj, vítám vás u druhého podcastu, zdraví vás Práža a stejně jako minule je tady se mnou i Vilko. Nazdar, nazdar. A dnešní úvod teda nebude cringe, dneska to uděláme normálně, protože jsme se na to tak jednou i připravili. A především kvůli tomu, že na minulý podcast jste měli, nebo dávali jste hodně pozitivní reference, spoustě lidí se to líbilo, tak jsme se s Vilkem rozhodli, že budeme to dělat pravidelně a vlastně každý týden půjde takovýhle podcast, ve kterém vybereme nějaký hlavní témata a Vilko ještě vybíral pro tenhle podcast otázky. Takže můžeš vlastně říct jenom, Vilko, co v dnešním podcastu budeme rozebírat nebo na co se lidi můžou těšit? Tak rozoberieme príchod Pulisiča do Chelsea, ale nebudeme sa zameriavať ani na to, že aká to je vlastne posila, tak, ale skôr sa zameriame na to, že Sarri v podstate ani nevedel, že vlastne Pulisič príde. To tam rozoberieme, potom sa zameriame aj na mladíkov Chelsea, ďalej tu máme potom, či je vlastne odchod z Anglicka vykúpením pre mladíkov. Lebo ako vieme, teraz odišiel Diaz do Reálu, špekuluje sa o Odojovi, Sancho odišiel, Foden nehráva, takže toto si rozoberieme. Ďalej tu máme takú dosť zaujímavú tému. Buffon priznal psychické problémy, ako mnohí ďalší futbalisti, takže trochu pokecáme o tom. Ďalej tu máme ešte, na čo je nám vlastne VAR, keďže všetci vieme, čo sa stalo v zápase Realu Madrid, kedy vlastne Vinicius bol podkopnutý brankárom a rozhodca to ani nešiel prekonzultovať, čiže trošku pokecáme o VAR. No a máme tu ďalej ešte Liverpool na titul, či je správne, že vypustili FA Cup, ako by mali naložiť s Ligou majstrov. A potom tu máme aj nejaké krátke novinky o Pavardovi do Bayernu, Batshuayi sa vrátil do Chelsea a trošku o tom Bayerne pokecáme, odchod Robena a Riberyho napríklad. A potom otázky. Takže začneme asi tým Pulisičom. Mm-hmm. Tak co se týče toho Pulisiče, tak já jsem o něm vlastně už točil video, takže tam se vlastně asi jsme rozebrali všechno, jakým stylem hraje. A já jenom k čemu bych se trošku vrátil, tak lidi pod tím videem spoustu z vás psalo do komentářů vlastně, protože já jsem tam řekl takovou větu, že Pulisic není rychlej. Takhle. Jenom abych se k tomu ve zkratce nějak vrátil, tak to, že já jsem takový blbě vysvětlil. Pro mě to není hráč, který je silný prostě v soubojích jeden na jednoho. Jo, není to prostě hráč stylu Neymara nebo Hazarda, který si vemou míč, obejdou tři hráče a tímhle způsobem prostě dokážou udělat rozdíl. Pulisic je jakoby prostě jiný typ hráče, což jako neznamená, že je rychle. Takže jenom tohle jsem chtěl na začátek uvést nebo vlastně dát jakoby zpětnou vazbu na to video, ale Vilku, ty si chtěl řešit něco úplně jiného. Ono to bylo nějak spojení se Sarrim. No tak, lebo Sarri vlastně povedal, keď můžeme aj citovat, vysloveně povedal. Nevedel som o tom a dozvedel som to v momente, keď bola dohoda uzavretá, ako ten príchod, myslím, Pulisiča. Čiže o to som chcel rozprávať, že mne osobne to príde strašne akože crazy, že proste vedenie Chelsea kúpi hráča Sarrimu, ktorého Sarri pravdepodobne ani nechcel. Nemožno mu nepasuje, proste ho nechcel. Ale na základe toho, oni mu toho hráča... No? Nekoukáš na moje videa? Ale... Nie. Protože ja som v tom videu říkal, že Sarri ho odsouhlasil. On ho jako reálně odsouhlasil. On řekl, je sice pravda, že nevěděl o tom... Že je to kvalitní hráč, povedal. No jasně. Protože takhle... Svoj názor, no. Nie som na čele tých, ktorí rozhodujú o prestupoch. Čiže on ho neschválil. Takhle, on neschválil ten přestup, to znamená, že ho nedomlouval, ale on schválil ho jako hráče. Schválil prostě, že Pulisic je hráč, on konkrétně řekl, že Pulisic je hráč, který se mu líbí, jeho herní styl je dobrý a v týmu by si ho dokázal představit. A tohle prostě řekl asi dva měsíce spále. Ale nebyl to taký prostě, jako keď například Mourinho kupoval hráčů prostě na vyšlistě, nebo? Ne, je to jakoby... Věř. Mhm. Takhle, určitě je to něco jiného. Je to prostě, čeho zjímá jako jiný koncept těch přestupů než prostě jiný kluby. Ale není to tak, že Sarri by o tom nevěděl. On jakoby řekl, jo, pasuje mi, ale to neřekl jenom na ní. On to třeba řekl na 10 hráčů. No a až potom Chelsea vlastně, nebo vedení Chelsea vybralo Pulisiče. Nevím, no mě to přišlo také, že hej, je kvalitný, ale prostě kúpili ho, no ako... No ono se tady jako mi nabízí otázka potom, jako jestli tohle je správný, jo, protože
Kdo by měl vlastně nakupovat ty hráče? Má to být sportovní ředitel, nebo to má být manažer, nebo kdo by to měl vlastně dělat? Určitě by to neměl dělat tak, jak se to dělá ve Spartě, že to dělá Křetinský, jo, prostě jako dělat, jo, prostě mají toho klubu, ale ona je to otázka, protože na jednu stranu dobře, manažer z krátkodobýho pohledu 100%. Ale co z dlouhodobého pohledu? Protože když se na to podíváš, tak manažeři se prostě střídají. Trend je, že ve velkoklubech se každý 2-3 roky vystřídají světoví manažeři. Jo? A prakticky, jaký manažer dneska vydržel prostě díl jak 5 let někde? Jo? A jako fakt minimálně, můžeme říct Simeone třeba, jo? Ale, nebo Pochettino, tam ještě není tam 5 let, ale prostě věřím tomu, že tam třeba ale bude dlouho. Nebo... Na mě je strašná potom blbost, že ty přijdeš do týmu, máš nějakou viziu, chceš nějak hrát. Ty hráčiky tam nepasujú, oni ti privádzajú nejakých hráčov, ktorí ti absolútne nepasujú, ale ty s nimi musíš hrať a na základe toho, ako ty s tými hráčmi hraješ, ale ani ich nechceš, ťa potom súdia a na základe toho ťa vyhodia. To mi príde šialené trochu, nemyslíš? Že proste kúpia ti Ezila, ty ho totálne nechceš, nepasuje ti, ale oni ťa budú, veď sme ti kúpili Ezila za 55 miliónov, tak prečo nevyhrávaš a potom ťa vyhodíme? To mi príde trochu blbé, vieš. Chápu ten point, ale tohle by přesně jako už mělo být prostě koncepce toho klubu. Tam podle mě je prostě základní, že v momentě, kdy se vybírá manažer, tak by se neměl vybírat manažer, protože chceme velký jméno, ale měl by se vybírat manažer, který přesně pasuje do toho konceptu, který klub dlouhodobě nastaví. To znamená, klub dlouhodobě nastaví, že chce hrát, jdeme tomu na protiútoky, tak nebude prostě potom angažovat, nevím, Guardiolu prostě, no, který chce držet míč. No jasné. Jo, a v tom případě určitě, hej, ale... Takže já si myslím, víš, jakoby, že je to prostě o nějaký dlouhodobý jako práci a vizi a v tomhle případě jako Sarri reálně řekl, že Pulisiče si umí představit ve svým týmu, že je to podle mě dobrý hráč, který ho by dokázal využít. A v momentě, kdy tohle trenér řekne, tak je to úplně v pohodě z mýho osobního pohledu, že prostě ho koupí vedení a on o tom ani neví. Protože ve finále prostě trenér by se podle mě měl soustředit na... jasně, měl by si vybírat. No a já si myslím, že tohle jakoby delegování je za mě spíš jako pozitivní, protože už nejsme prostě v éře Fergusona, kdy manažer dělal všechno. Mně stále přijde obeda lepší jako ten koncept, prostě napíše si wish list, ano, chcem stopera, očísluje si to pěkně, chcem stopera, keď nevíde prvý, nevím. Alderweireld, druhý ten, třetí ten, chcem toho, chcem toho, chcem toho, chcem toho, toho mi dajte. Podľa mňa to je taká dôvera toho manažera, oni ho angažujú, tak asi mu veria nejakú jeho prácu, čiže aj tých hráčov, ktorých chce on, mu kúpia. Ale dáva to smysl. Dáva to jakoby smysl a za mňa ako podľa mňa obie dve varianty sú jako v pohode. Možná nejaký balans mezi tým, pretože když sme u toho, tak Chelsea kúpila Sarimu Georginia, dali za nej 60 mega v léte. No to bol vyslovene jeho hráč. Hej, povedne. To bol vyslovene, no jasne. No a tak by som si to nejak predstavoval asi aj ja. Ale ja som niekde mezi, protože nemyslím si, že by se mělo přizpůsobovat pouze tomu manažerovi, myslím si, že by měla být prostě dlouhodobá koncept z toho klubu, být tam někdo, kdo stojí za těma přestupama a rozumí tomu. Reálně prostě rozumí taktice, rozumí tomu, jakým stylem se ten klub chce ubírat a jakým stylem chce prostě ten tým jako dlouhodobě hrát. Podle toho se vybere manažer a podle toho se potom konzultují ty přestupy. 100% by manažer v tom měl mít jedno z hlavních jakoby z hlavních hlasů nebo jedno z těch hlavních slov, no, ale myslím si, že to finální by měl udělat jakoby ten sportovní ředitel, který vlastně drží tu dlouhodobou koncepci toho klubu. S tím se dá souhlasit. Potom tu mám ďalej taký point k tomu Pulisicovi. Dosť sa riešila jeho cena. Ja som ju len napísal, nevsledoval som, iba odhadom som napísal. 64 miliónov to bolo, alebo koľko? Jo, 64 myslím. 64. A ja teďka nie som si istý, ja myslím, že to takhle bolo. Ja som to len tiež, keď som písal ten podcast, tak som to tak z hlavy napísal. Okolo 60, dajme tomu. Podľa teba veľa, málo? Záleží, z jakého pohledu sa na to podíváš. Za mňa 60 v momente, kdyby nemieli v týmu Odoje, je v pohode. V momentě, kdy máš v týmu Odoje, je to moc. Takhle bych to asi řekl. Protože Odoje je takisto strašný macher. prostě pro mě je to jenom hráč, který už mají v tom klubu. A hlavně Odoje je lepší v soubojích jeden na jednoho prostě. Podle mě se do Premier League hodí mnohem víc Odoje než Pulisic, jo.
Ale je to zase jenom můj subjektivní názor. Můžeme se na to podívat za 5 let a budeme se tomu smát, že Pulisic prostě bude nejlepší hráč Premier League. Třeba. No, věř, tomu... Jako s Van Dijkom, víš, 75 milionů. Třeba, přesně tak. Taky. Jsme to kritizovali a nakonec nám trošku zavřel hubu. Přesně, takže... Takže já jako osobně... ve finále předem jako nikdy nevíš, ale za mě se ta cena hodně odvíjí od prostě celého klubu a v momentě, kdy už máš mladíka, tak mně osobně to přijde jako hrozně moc. Já osobně jsem se na to pozeral najprv tě, že 64 milionů, čo ti pere, že prostě však Sancho ho posádil, hej, keď si vezmeš v Dortmunde. Ale potom, koľko je. Prešlo? 2 dny prešli, alebo možno ani 2 dny. A keď som videl, že Solanke z Liverpoolu odišiel do Bournemouthu za 20 mega, tak som si povedal, akože, tak čo je 64, vieš, za Pulisiča? Mhm. Vieš, keď Solanke celú sezonu nehral, nič nehral proste, nepresadil sa ani v Chelsea, ani v Liverpoole, OK, talent to je, ale proste za 20 mega. Vieš, tak som si povedal, Pulisic za 64, však to je ešte málo za neho dali. Mm-hmm. Z toho hľadiska... Jo, je to proste... Čiže... Neviem, asi máme nejaký výpadok. Yes, vypadlo to na chvíľku. Slyšíš mě teďka? Aj. No čiže aj. Podľa mňa z toho pohľadu je to málo. Keď si to porovnám s ostatnými cenami a s tým Solankym napríklad 20 mega a Pulisic 64, ďaleko overenejší hráč, celkom do pohody cena. Z tohohle pohledu úplne souhlasím. No. Prostě střízlivý pohled, nech si podívat na ty ceny globálne a nesoustředit nebo nesoudit to jenom podle jednoho přestupu, že Pulisic stál hodně, ale když se na to podíváš takhle globálně, tak máš pravdu. Prostě ty ceny jdou prostě nahoru a třeba ta cena konkrétně za toho Solankeho je úplně šílená. No, ale Liverpool v poslední umí prodávat. Vím si, že kdo to tam šel do Bournemouthu? Pipe stál 20. Jo, to bylo úplně nesmyslný. No, si vezmi, že oni prodali Aiba a Solankeho za 40 mega, a Salaha kúpili za nejakých 35 alebo koľko, hej? No, to je neskutečný. To je proste... Tak sa nakupuje proste. Uh-huh. Přešel bych k těm mladíkům Chelsea, protože to je vlastně point, který já jsem částečně nakous v tom videu s Pulisicem, ale takhle, jdem jenom o tu práci vlastně v Chelsea s mladíkama, protože když se podíváme, tak za poslední roky, teďka momentálně se tlačí do prvního týmu Odoi. V posledních letech tam byla kauza Loftus versus Bakayoko. Jo, prostě mohli dát šanci Loftusovi, koupili Bakayoka za docela taky dost velký peníze. A nebo teďka prostě v útoku je tam Morata, který je prostě šílený, Žirut, který dobře je dobrý v mezihře, ale útočník, který nedává goly úplně k ničemu. A na hostování běhá Abraham, který to prostě ničí v druhé lize. A už druhý rok v řadě mimochodem, ale prostě tu šanci stejně nedostane, protože je to odchovanec. Tak co si myslíš o tomhle zacházení konkrétně v Chelsea teďka s mladíkama? Tak ten koncept Chelsea je celkovo taky jakože úplně šialený, keď si vezmeš, oni mají asi 60 hráčů na hosťování, alebo bylo přesné číslo, těž nevím přesné číslo, a to je neskutočné, jakože presadit se v Chelsea, jako já keby jsou mladý futbalista, do Chelsea absolutně nejdem. To je katastrofa, ako oni využívajú tých mladíkov. A často, za mňa taký, a hlavne... Keď si vezmeš... Víš, co, vem si, že třeba Loftus reálne hraje v repre. No, on je reprezentant, proste hral na majstrovstvá sveta a on proste nehraje v Chelsea. A hraje tam ty vole Barkley. Jenom kvôli tomu, že ho koupili. Jenom si tam víš, ty vole... Ako nechápačka. A tých mladíkov bolo viac. Teraz to no ešte tam taký. Napadne ťa niekto ešte? To už odcházel v Chelsea. Byl tam třeba pamatuju si Baker asi. Všeobecně berme len Lukaku. Vtedy tiež bol mladý. Dobre, nebol odchovanec, ale tiež bol mladý hráč. Nedostal šancu. Poriadnu. A možno si teraz bijú a trochu si možno bijú hlavu, hej? A nie to jenom on, stejně tak Salah a De Bruyne, že? No, to už ani nehovorím radšej. Čiže celkovo v Chelsea je trochu... Celkovo v Chelsea je ten koncept zavádzania tých mladých hráčov dosť zlý. Veľmi zlý. Souhlasím, ale jako dlouhodobě prostě tam je s tímhle obrovský problém, ale je to tím, jaký budou manažery. Prostě Mourinho nechce říct, že takhle, on dává šanci mladým hráčům, ale musí být prostě přes něho ty hráče.
Já věřím třeba k tomu, že kdyby Mourinho byl v Chelsea, tak Loftus je dneska jeden z klíčových hráčů. Protože to je prostě typ hráče, Mourinho ho prostě miluje. Ale jo, když mu dáš hráče jako je De Bruyne, Salah, tak to úplně, víš, nejsou ty typy, který on chce. A teďka dělá manažera Sarri. To je prostě trenér, který vůbec nedává šance mladíkům. No, on ani rotuje, hej. Čiže... No, takže... Ale zase jako jeho... za Siber, si manažer v Chelsea. Máš nad sebou Abramoviča. Prostě vieme, aký je. Sezóna, pol sezóny, vyhodíte vonku. Riskoval by si tých mladíkov a dával by si ich, alebo by si dával na istotu? To je tiež otázka, vieš ako? A to už možno trochu prehupujem. No, otázka je, co je istota. To už možno trochu ideme aj do tej druhej otázky s tými mladíkmi anglickými, že nedostávajú šancu, ale vieš, dával by si šancu, si manažer v Chelsea, máš na sebe taký tlak, Abramoviča nad sebou, dával by si im šancu až toľko? Hele, za mě je prostě Loftus kvalitativně lepší než Barkley. No ale Loftus už má koľko? 23? 21 podle mě. 21? Hele, nevím, to bych fakt kecal. No. Fakt teďka jakoby nejsem si jistý, ale... Ale potom je to má 18. Mm-hmm. Ale tady podle mě nejde o tom věku. Oni prostě potřebují šanci a v momentě, kdy ho chce Bayern, tak to prostě asi není žádný tragédie, že jo? No to je jasné. A on prostě to ukazuje, v těch zápasech to prostě ukazuje. A mně jde primárně jako o tu prostě kvalitu. Jo, a Abraham ten ji prostě ukazuje. On prostě pravidelně dává góly. Už prostě druhý rok v řadě prostě ty góly dává. Takže ve finále mě je úplně jedno, kolik tomu hráči je. Jo, i kdyby mu bylo 15 prostě a byl top, tak tu šanci by podle mě mělo dostat, protože reálně, když se podíváme na výkony Willian nebo Pedra, tak to není něco, z čeho by si měl někdo posadit na zadek. Jo, ten odej prostě může dostat. Jako. Jo, tam, jako, on nic neriskuje, teď Pedro s Willian stejně hrou hovno. Tam jako on nemůže riskovat, že dobře třeba bude hrát hůř, dobře, ale on nemá jako co ztratit. Prostě protože už teďka hrajou oba dva na hovno, tak tam může dát někoho, kdo může a samozřejmě ale i nemusí se prosadit. Jo. No ale tak asi se toho bojí, no. No tak Sarri je právě ten typ manažera, který prostě mladíkům vůbec nedává šanci. On ani v Neapoli prostě tam žádný jako mladík za, jestli tam byl 3 roky v té Neapoli, 2, 3 myslím, že tam byl, tak... Tak Diawara naskakoval z lavičky. Prosím? Diawara naskakoval z lavičky. OK, ale... Jediný asi. No jasný, ale prostě naskakoval z lavičky, jakoby žádný velký zápas nikdy nehrál. No nehrál, neříkám všichni, ale nepravidelně. No. A takže... můžeme trochu teraz už začít do těch mladíků anglických trochu zajít. Víme, odišel. Diaz odišel do Reálu, to je taky trochu jiný případ. Ale potom máme například případ Sancho, hej? Který odišel zo City, lebo povedal si, že ja tam hrať nebudem, mám veľký talent, odišiel do Dortmundu a teraz hraje parádne. Či si myslíš, že by mali tí mladíci začať odchádzať z toho Anglicka, keď to tak bude pokračovať? Určite, ako jednoznačne. Proste systém hostování je hrozne neefektívny z pohledu hráča samotného. Kvôli tomu, že v momente, kdy seš na hostování, tak se k tobe chovají jinak, než když si jí hráč. Protože to fakt musíš být... prostě úplně, já nevím, kdo by se jako musel, víš, musel by hrát úplně nějak extrémně dobře, aby ti dávali hrát, i když jsi jako na hostování. No, lebo ty stále nejsi i hráč prostě, oni tě pozerají, ty aj tak odjdeš na konci sezóny prostě. Je tak. A nic z tebe nemají, oni tě zlepší a oni ti nebudou dávat furt šance, to fakt tam musíš přijít a od začátku hrát skvěle. A potom dobře, potom to hostování pro ty mladíky má smysl. Ale za mě mnohem větší smysl prostě je pro samotného hráče styl, jakým to udělal Sancho. Prostě odejdu, ale vyberu si klub, ty vole, nejsem úplný retard a vyberu si klub, který dává šance mladíkům. No a nepůjdem do Real Madrid. Nejsem Diaz, jo, takhle to řeknu. Jo, prostě nepůjdu, jo, vyberu si tým, můžu jít do Ajaxu, můžu jít do Dortmundu, jo, a prostě do takových klubů, který ty mladí, prostě dávají šance těm mladíkům, jo. Mě teďka další nenapadá, ale prostě kdybych si udělal na 15 minut nějaký research, tak bych jako nikoho našel, jo. Nebo víš, jako nějaký klub, který prostě dává pravidelně každý rok prostě šance mladíkům. A šel bych samozřejmě pod toho manažera, který ty šance lidem dává. Ale za na druhou stranu berme to tak, hej. Si Diaz, nehráš City, príde Real, chce ťa. Možno ti něco nasľubuje. Odmietol by si to, vieš, ako... Takhle.
Z mojej pozície? Ja sa tak povie, že mali začať do Ajaxu, alebo mali tam, ale ako odmietol by sa Real Madrid reálne, keby povedali, chceme ťa? Takhle, z mojej pozície to říká hrozně lehce, ale teďka řeknu, že jo. Ale samozřejmě chápu, jsem prostě, mám tady klidný křeslo doma, jo, prostě nemám žádný tlak, nepřišel za mnou nikdo, netlačí na mě rodina, že ty vole Real, ty vole, to je hustý, může být druhý Ronaldo. Jo, chápu, těch pointů je tam hrozně moc, ale z mojí pozice teďka říkám, že bych je odmít. Protože když se podívám, tak nehrajou tam větší hvězdy v Realu. No. Jo, prostě, a hlavně v Real, jaký je momentální situace, je absolutně, ale absolutně jasný, že v létě tam prostě přijde totální revoluce. A přijde tam, nevím, je úplně jedno, jestli to bude Hazard nebo někdo jiný, ale prostě přijdou tam ofenzivní hvězdy. Minimálně jeden útočník a minimálně jedno křídlo. To je jako úplně jasný. A v momentě, kdy si uvědomíš, že kromě toho, že už teďka tam je Isco nebo Asensio, což jsou přímá konkurence pro Diaze, tak prostě co on tam jakoby dlouhodobě, nebo co je jakoby jeho cíl? On prostě půjde do Kastily a nebo půjde někam hostovat, že jo? Takže z mýho jako pohledu, i prostě když se nad tím trochu zamyslí, když se stačí podívat na případ Sancha. Dneska Sancho, když někam přestoupí, tak bude mít úplně jinou pozici. On dneska může si říct, že v létě půjde třeba do Reálu. Ale on už tam bude úplně jiný situace. On tam půjde v situaci, kdy tam půjde jako hvězda. To znamená, ale mi přijde za 80 mega už, že je prostě... No a tím to chci říct, to chci právě říct, že on bude stát spoustu peněz, to znamená, budou se k němu chovat úplně jinak a půjde už, nebude to hráč, který mu končila smlouva ze City, no tak jsme ho vzali, třeba z něj jednou něco bude. Ale ten Sancho už tam přijde jako mladý talent, který už ale teď je top a může hrát jako v základu. A to je přesně takový ten rozdíl, s jakou mentalitou tam přijdeš, jak se k tobě chovají všichni, protože ta cenovka, ať se nám to líbí nebo ne, tak je rozhodující prostě. Je prostě rozhoduje, kolik který hráč stojí. A len si vezmeme príklad Odegaarda, hej. 16-ročný super talent, neviem čo všetko a prostě v Reále ani si neťukol. No, napríklad. Neříkam, že se nikdy neprosadí, ale prostě mohli jít cestou, jo? Já prostě říkám, pokud si mladý hráč, máš talent, udělej všechno pro to, aby ses dostal do Dortmundu. Nejlepší, co můžeš udělat. Alebo aspoň do Ajaxu. Jo, ale ten, určitě, ale ten Dortmund je lepší, protože... Hraješ aj tu německou ligu, no, jako... Je tak, má to jiný zvuk. Lidi si právě řeknou, že hele, je to holandská liga, to ještě, jakoby, víš. Ale v tom Německu už... Tam už, jakoby, nemají co. Je to prostě braný jako jedna z těch top 5 lig, no. Čiže Fodenovi by si odporučil odjít zo City? Mimo do Dortmundu. Všetci pojdu do Dortmundu z anglické ligy prostě. Ne, ale víš co, ono to zní jako vtipně, ale pokud si vemeš, tak proč jakoby ne? Teď Pulisic v letě odchází. Proč by nemohl jít on místo něj? Jo, a máš OK, z jedné strany máš Rojce, z druhé strany máš Sancha, ale on může hrát uprostřed, on může hrát prostě na tý desíce a Dortmund hraje prostě jakoby často 4-2-3-1. Ale takže... Dortmund často hraje aj 4-4-2 s Getsem a s Rojcem v útoku, hej? Já vím. A zľava je Guerreiro. Ale právě v momentě, kdy tam dostanou dalšího tom hráče... Tak to můžu upravit, no. Přesně. A za mě jako Foden je ještě lepší jak Sancho prostě. Jenom nedostal tu šanci. To je ten rozdíl. Tak ťažko povedať, či je stále lepší, no. Ako talent možno bol väčší, no, ale pozri sa na Sancho, čo robí, vieš. A Foden, reálne môžeme povedať, že Foden strátil už skoro rok oproti Sanchovi. Je to pravda. Souhlasím s tým, čo bych tak. Tam už kľudne môže byť Sancho, môže byť aj pár lík pred ním. To by som nehovoril, že Foden je lepší. Tak, dobře, tak řeknu, že v posledních, nebo takhle, rok zpátky, než Sancho odešel, tak byl pro mě Foden jako suverénně lepší hráč. Ale jak říkám, jo, prostě teďka už je vyhraný Sancho, takže už je to možná trošku jiný, ale věřím, že Sancho má minimálně stejně na to, teda, že Foden má minimálně stejně dobrý bait na to jako Sancho. Minimálně, pokud ne lepší. Čas, tak. Chceš přijít na další téma? Asi, my jsme mohli jít aj ďalej, si myslím těž. Tretiu tému máme, že Buffon priznal psychické problémy, rovnako jako ďalší futbalisti. S tou témou si přišel ty, takže může z ňou aj začať asi. Takhle. Mně nešlo úplně konkrétně o ty psychické problémy, ale spíš vlastně o práci s psychikou celkově u fotbalistů. A týká se to trenéru, týká se to i samotných hráčů. A je to o tom, že víš co, dneska prostě ty hráči berou milion. A několikrát se objeví, že prostě
nějaký hráč má psychické problémy, tak dostane jakoby šílený hate za to, že ty vole bere miliony, nemusí tady v Tesku pípat rohlíky, nebo rohlíky se nepípají, ale prostě něco, co se pípá. Rohlíky! No, to prostě, příklad strašný, tak co rohlíky. No, já vím, však to je jedno. Prostě nemusí tady kopat, nemusí tady ty vole kopat kanály, nebo já nevím, prostě, co se prostě normálně dělá. Prostě, že na všetko, co si zmyslí, asi tak. Přesně tak, má něco, co by dneska každý druhý člověk chtěl. A přesto se tady bavíme o psychických problémech a tak dále, což za mě, ale je to prostě úplně jiná situace. Protože v momentě, kdy se dostaneš do nějakého prostředí, tak ho dlouhodobě bereš jako samozřejmost. Protože pro tebe už je to normální. Pro tebe to, že jo, prostě, nevím, to, že hraješ v Reálu, pro tebe je prostě postupně normální. Tuším, že jsi tam zmiňoval Terryho a Kerryka potom, nebo budeš zmiňovat. Tak no. Prostě jeden hrál v Chelsea, druhý v United, ale pro ně je úplně normální, že hráli v těchto velkých klubech. To znamená, je to stejně, jako když jo, děláš tady v Tesku, tak je pro tebe úplně normální, že jdeš do té práce a jdeš si sednout na kasu. To je úplně to stejné. Prostě každý má jenom jiný svět, ale pro oba dva je to prostě rutina. A v momentě stejně, jako může mít psychický problém ten člověk, který dělá v tom obchodě, tak stejně taky může mít i ten fotbalista. A za mě to jakoby není vůbec nic nečekaného. A naopak si myslím, že by se mnohem víc mělo pracovat s psychikou těch hráčů, což jakoby podle mě klub, který nemá vlastního psychologa, tak mi to přijde jako úplná šílenost, že ho nemají. Podle mě by to měla být jako práce s psychikou, sebevědomým hráčům, by mělo být absolutní jako totální samozřejmost prostě. Jo, v každém klubu by měl být jeden člověk, jeden mentální prostě kouč. Jo, člověk, který... Tým jako klubov, jako to jsou, to myslím, že... Já vím, já vím, že jsou, ale otázka je, jestli jsou všude, já nevím, ono se o nich nemluví, možná, no, že jo, možná, no. Že jo, ale vím, že třeba v České lize jako nejsou, jo. Tak to nevím. A... No jasný, a já to jakoby třeba, neříkám, že nejsou nikde, ale vím, že ve spoustě klubů jako ne. A podle mě je tohle jakoby šílený a mě by ani nepřekvapilo, kdyby jako byly kluby, ve kterých jsou tyhle lidi jenom externě. To znamená, že přijdou v momentě, až když je problém. Protože vem si, že třeba Danny Rose z Tottenhamu tak přiznal, že musel využít služeb psychologa. Za mě je tohle úplná samozřejmost. Člověk by měl být dávno v tom klubu a řešit ty problémy před tím, než se stanou. Ne reaktivně v momentě, kdy se stanou, tak řešit ten problém, ale už předem by prostě s těma hráčima měla být neustále jakoby diskuze a jasně s některými je trošku jako složitější se bavit na úrovni, ale já jsem řekl možná trošku jakoby nehezky, ale jo, prostě známe hráči, jakoby třeba je TVS, tak s ním jakoby asi toho moc nevymyslíš, jo, ale myslím si, že se spoustou hráčů se dá, nebo dá se s nima pracovat a dají se formovat. A nejenom, jo, a i jako lidský osobnosti prostě. A myslíš si, že často nezvládnu aj to množstvo penězí, které mají? Že aj to je faktor? A na peníze, ty vole, všichni mluví o penězích, ty vole, vyserte se na peníze. Jaký, takhle, pro tebe, to, no, co... Ber si napríklad takého, já nevím, či teda... Oscar alebo Sanchez, Alexis mal taký príklad, proste celé detstvo nemal peniaze. Aha. Proste chudoba neskutečná a príde do toho klubu a dostane tie peniaze a potom mu z toho trošku... Ale podľa mňa tohle nie je o penězích, ale o fejmu. Jebne ti z fejmu. No ale dobre, tak nie z peniazy, ale tak z fejmu, no, je to jedno. Z fejmu akoby jo, ale z peněz proste ty si koupíš auto. No a co ty vole? Tak si koupíš druhý. A co je jako? A co z toho máš? A vůbec nic máš. To stejný je, když si prostě nevím, ty vole, já dokoupím nový... No, nebo rohlí. Nebo ne, prostě. Jo, ale ne, reálně, když to dám na normální příklad, tak je to stejný prostě pro koupit rohlík. Jo, ale to je prostě jenom každý máme trochu jiný svět. Ale podle mě ty peníze jako vůbec nejsou důležité, nebo nemají takovej vliv, jako spíš to mají ty lidi okolo tebe. To je všechno jako by podle mě lidma, protože ty, že máš peníze, tak se okolo tebe prostě dostanou nějaký lidi, který úplně třeba, neříkám, že vždycky, ale jsou takový lidi, který prostě se k tobě dostanou a úplně prostě ti neradí dobře.
Jo, a potom jsou právě ty věci, že máš agenti, máš lidi okolo sebe a to je jakoby ten problém. Ale v samotných penězích jakoby nevidím vůbec žádný problém. To je jenom takový to, že musíme globálně na něco ukázat, tak ukážeme na peníze. No. Mm-hmm. Prostě, jo, víš, to je takový... Nemám to jakoby rád, když tohle se říká. A nebo jaký názor na to máš ty? Nevím, podle mě peníze dost mění člověka. Určitě mění člověka. Ale mě je to úplná píčovina, ale OK. A zvlášť, ak ty hráči vážně ty v Brazílii tak prostě žili tou biedou, tak potom z toho může podle mě riadně zadrbať. Může být, máme každý jiný názor, což je podle mě úplně v pohodě. No a ďalej tu mám ještě aj napísané, akože Terry, že vlastně ani nevedel zaspať potom, keď nepremenil tu penáltu proti Manchesteru vo finále Ligy majstrov. To může být tiež nějakým tlakom na hráčov spôsobené, alebo čo by na to pověš? Tak určitě, je to prostě o tom, že na ty hráče extrémně. Je to náročné být futbalistou, není to len také asi. Je to extrémně náročné, jakoby brutální. A není to jenom o tom fotbalistu, my se můžeme bavit i jakoby o nás, jako o povolání jakoby youtubera. Ono to jako taky není úplná prdel, když jsme jako u toho. Jo, víš co, jakoby prostě uděláš jakoby jednu chybu a musíš být fakt jakoby psychicky dost silný, aby tě nerozhodilo, že prostě ti lidi jakoby nedávají pod videem. Víš, jako to myslím, že prostě, víš, přeřekneš se jenom. No a to si ber prostě, že to iba nějakých 10 000 lidí. A si ber například na Terryho, pozeral celý svět a on to nedal. Tak, přesně tak. A já to jako úplně chápu. Právě z té pozice, ve který jako prostě poslední rok nebo dva natáčím, tak já úplně jakoby rozumím těm fotbalistům. Jenom oni to mají tisíci, milionkrát násobený. Jo? Takže já to rozumím. Jdeš na internet, lebo však oni chodí na internet a prostě uvidí tam, zlyhal si, nedal si to, robí si z těba srandu, všelijaké, no prostě katastrofa, píšu ti zprávy, no musí to být hrozné. Přesně, jako jo, já jsem si jakoby něčím třeba takovým trochu prošel, a třeba víš, jakoby s týmama, jakoby něčím, ale... A to je spoplatněné jinak. A i to bude. Ale ne, já mi super děl. Ale pro mě jediný důvod, proč jsem jakoby zůstal natáčet, bylo to, že jsem prostě psychicky nějakým způsobem prostě dokážu pracovat sám se sebou, co se týče prostě nějakého mentálního coachingu nebo těchto věcí. Ale v momentě, kdybych jakoby nedělal nic prostě, nečetl knížky a tyhle věci, tak bych byl úplně jako v prdeli, když jsme jako u toho. Jo, prostě to je... a tohle by podle mě měla být absolutní priorit, absolutní jakoby samozřejmost pro ty hráče. Dobře, ty hráči asi nedokopeš k tomu, aby si četli pravidelně prostě knížku aspoň půl hodiny denně. Jo, asi k tomuhle ne, aby, jo, samozřejmě, pomohlo by jim to, ale když už ne, tak aspoň tam dostat toho mentálního kouče, který jo, jim bude jako pomáhat. Asi tak. No, potom tu máme i další případ, jakože připravený. Michael Carrick, jako to je těž dost také, jakože si pověš, že čo prostě, môžem citovať, bol som v reprezentácii dlho a aby som bol úprimný, jazdiť s Anglickom von bolo ťažké. East United na 3 týždne preč pred sezónou mi nevadilo, ale s Anglickom áno, bolo to depresívne. Býval som z toho na dne, po Juhoafrickej republike som došiel za veru, že už to nezvládnem. Ľudia mi hovorili, buď rád za to, čo máš. Super proste Carrick. Hej, ako dobre, možno v Anglicku sa nepresadil až tak, lebo mal tam brutálnu konkurenciu, ale proste Carrick, legenda United, a on proste nechcel, on normálne vyslovene povedal, nenominujte ma. Mm-hmm. Dosť podobný prípad, no. Ono jakoby už by sme to asi omývali jakoby dokola, ale je to proste veľký tlak, extrémní kritika a jo, človek, ktorý sa tohle nikdy nezažil, tak to jako nedokáže pochopiť. No, si predstav proste. Asi všetci snívajú o tom, že udorať do reprezentáciu, keď sú mali. A proste on vyslovene povie, nenominujte ma, lebo to nezvládam. To je... Mm-hmm. Je to ťažké. Asi môže prejsť o tom už dlho, keď sáme asi, nie? Mm-hmm. Môžeme asi prejsť na ďalšiu. Mám nadpis na tom, že na čo je VAR? Hej, lebo vieme, čo sa stalo. Vinicius sa podrazil brankár, rozhodca ani nešiel sa pozrieť na to, či to bola alebo nebola penálta a bola to penálta, hej. Čiže dosť výrazne ovplyvnil akože zápas. A tu sa akože taká otázka ponúka, že hovorilo sa, že príde VAR a že už sa to nebude diať, že už proste všetko bude, skoro všetko bude akože v rámci pravidel a proste aj tak sa ten zápas ovplyvnil a doznačne.
Co si o to myslíš? A tak jako, co si o to můžu myslet? Jako je to fail samozřejmě, že jo? To je jako neskutečné. Ale za mě prostě chyby tady budou, ale ve finále vždycky. Jo. To, že tady VAR, si ty chyby mají omezit, což se podle mě daří. Ale to neznamená, že prostě vždycky se to podaří úplně vymizet. Způsob nebo řešení, který mě napadá, jak by se to dalo vyřešit, tak prostě každý tým by měl jedno právo použít. V momentě, kdyby se nepoužilo, tak by měl právo použít prostě, jako je to v tenisu, je střábí oko, akorát, že ve fotbale bylo by to jenom... Klasický challenge. No, jasný. Prostě jednou ho můžeš použít. Bez ohledu na to, jestli to je úspěšný nebo neúspěšný, můžeš ho použít jenom jednou v zápase. A to si myslím, že tohle podle by to vyřešilo. Ale za mě tak. Podle mě by úplně stačilo, kdyby prostě do toho sluchátka povedali, je to penálta a konec. No ale tak tohle podle mě to se jakoby... Overí a blbost okolo toho. No a nebyl a není to právě náhodou, takže oni mu to jako mají říct a neřekli mu to náhodou, jakoby, že si toho nevšimli v tom. To přece není tak, že rozhodčí se rozhodne, že to chce zkontrolovat, nebo jo? Tak a potom otázka, že proč mu to nepovídali, když ta penalta, že to bylo zjavně, to byla ta penalta. No to právě jako myslím. A podle mě si to jako nevšimli, že no, jako nechápu jak, ale víš jak. Ako funguje ten presne systém v lige, či majú. Oni majú tak, že sluchátko a potom si to ide skontrolovať, nie? Aha. No. Ale ja taky akoby popravde neviem. Vím, že si to ide skontrolovať, ale neviem, jestli je tak, že mu jako poradí a on sa rozhodne, anebo je to tak, že mu to řeknú a on musí. To ako neviem. No. No tak ako keď mu toto nepovedali, tak sú potom, ako majú tam tú jednu robotu a asi to nezvládli dosť chlapci. No jasný, no a je to o tom, že prostě lidi dělají chyby, no. Já jako, byla to chyba, to je jasný, ale nedělal bych z toho asi nějakou velkou vědu. Jediný možná, co mě jako napadá, sjednotit ten VAR, aby prostě všude se to používalo stejně. Ne, no. Prostě řešil, hele, teďka to je španělská liga, tak co, řeknou mu to, nebo on to jde kontrolovat, nebo co se vlastně děje. Jo, aby to prostě ve všech ligách bylo stejně a byl to jednotný systém. Mně přijde na lepší možnost, aby, ale co si myslíš? Mal by to vyhodnocovať rozhodca, alebo by mal byť externý rozhodca na tej situácie? A on mu len povie výsledok, penálta. Alebo... Určite. Tak by si to bral? 100%. Ja som to říkal, ja už som o tom natáčil jedno video třeba 2-3 měsíce zpátky, nebo možná ešte v létě to bylo. Prostě tady je potřeba dát prostě externího rozhodčího. Ideální případ. Prostě... Většinou to je všetko o tej telke, že on tam uteká, pozerá na teba 70 000 ľudí a ty pozeráš na tú telku. No ako tiež to nie je úplne objektívne. No, tak jasně. A hlavně to zdržuje zápas. Jo. Prostě, no, to je ta druhá věc. Prostě nikoho nebaví tam čekat, ty vole, než on tam bude koukat minutu. Jo, máš tady jedno zdržení, druhý zdržení. Prostě je to hrozně zdlouhavý. Jo, ve finále úplně stačí, že prostě on ti řekne, hele, byl to faul, no. Penalta. Byla to červená, byl to tvrdý faul. Jo. A to úplně stačí, podle mě nemusíš nikam běhat za žádnou... ty vole obrazovku na a druhá věc, stojí to zbytečně jako miliony prostě další, že se utrácí za nějaký obrazovky, museli by se předělávat stadiony a podobně jako nesmysl. Nebo ne, no, stadiony, lebo, ale... Lebo na mistrovství světa to bylo jakože dost také, jakože... To bylo podle mě úplně blbý. Bavilo prostě, všetko se chodilo posudzovat, tam no. Trikrát. Souhlas. Má to svoje muchy ještě. Určitě, je potřeba, ale je to jo, je to v zárodku prostě. Je spoustu lidí, kteří to schvalujou, jo. Kdyby se jako stačilo, kdyby se zeptali mě, abych jim to vysvětloval, víš, jak nikdo nevolal. Já vím, proč ti nevolají. Proč? Veľa by si opýtal za to. No jasné, tak to jsou drahé rady, že jo. Však právě. Jdeme ďalej. Pojď. Jednoduchá otázka. Získal Liverpool titul? Uvidíme. To je hele, nevím, já tyhle typy nemám moc rád. No, nemám moc rád, jak by to bylo. Moje video s predpověďami prostě ti neladilo. Já bych ho neudělal, to neznamená, že se mi nelíbilo. Já takhle. Já nemám rád, když já to prostě typuju. Mě baví, když to jakoby... Hele, to video třeba jakoby bylo super, ale je to o tom, že... Třeba vždycky mě spoustu lidí vždycky na Instagram píše, a kdo vyhraje Ligu mistrů. No, to je nejčastější otázka. A já vždycky, ty vole, nevím, víš to, jako, jak to mám vědět, jako, nejsem vědma. Ta forma se mění, zvlášť u Ligy mistrů. Premier League už dává mnohem víc smysl, než prostě Liga mistrů. Je to prostě dlouhodobá soutěž a tam se dá něco určit.
Za mě osobně spíš se přikláním k tomu, že vyhraje Liverpool ten titul. Já si protože teďka ale pořád počkej, skočilo mi tam, slyšíš mě teďka? Ano, jsi tu stále. Dobrý. Mě tam jenom skočilo, že internet mi přeskočil, ale abych se k tomu vrátil, tak jde mi hlavně o to, že může se stát zranění, jo? My nevíme, co se stane. A je to prostě dlouhodobá soutěž a za mě v momentě, kdy nepřijde nějaký dlouhodobý zranění klíčových hráčů, tak Liverpool ten titul vyhraje. Jo, ale prostě, víš co, může se zranit Van Dijk a celá obrana bude v totálním chaosu. No určitě, že bude v chaose. Jo, víš co, takže spíš jsem za to, že asi jako vyhrajou, ale větší smysl mi dává jakoby řešit ty další otázky, který máš k tomu Liverpoolu. Ale jakoby, jestli chceš odpověď na tohle, tak spíš jsem proto, že vyhrajou oni, než si to. Já si to těž myslím. A už je, robím akurát teraz video na neděli o Liverpoole, kde porovnávám vlastně sezonu 13-14 a 18-19. Mm-hmm. Ještě o to můžeme. A Liverpool má teraz úplně oveľa, oveľa lepší tým. Hej. Čiže podle mě už ako keď aj toto poseru, už ako nevím, čo viac by vlastně potrebovali, lebo ten tým je brutálně dobrý. Souhlasím. A není to jenom o tom základu, i ta šířka kádru je skvělá. Mám tu akože ten ďalší bod, vypustený fake-up, za mě jednoznačně správný krok. Souhlasím, úplně. Keby postupili s tým bečkovým týmom, ktorý akože skoro porazil ten Wolverhampton, tak dobré, hráme ďalej, ale páčilo sa mi to, akože dal tam Origiho, Staridža, mm-hmm. Prostě bečkový tým, jako pro mě parádní robota. A hráli tam i dva mladíci. Jo, teď, no 16 roční tam nastoupil chalan. To bych taky chtěl pochválit Kloppa za tohle. Hele, my jsme oba dva prostě vyrostli na Fergusonovi a tohle to je prostě jeho styl tohle. Zajímá nás liga, do poháru dáváme mladíky. A to je za mě prostě... A potom, už keď se reálně dostaneme dobré, jsme někdy daleko, tak dobré, zabojujeme trošku, hej, jako... Lebo jo, jasně, v momentě, když se dostaneš do semifinále, tak jasně, že už OK, jsme blízko té trofeje, tak už pojďme do toho naplno. Tak pojďme do toho naplno, ale... to už nevypustíme. Ale teraz to bylo asi nejlepší, co mohl zrobit. 100% taky souhlasím, no. A potom tu je ještě taková otázka, že co s Ligou majstrů? Víme, že hrají s Bayernom. Mm-hmm. Čo tam? No jako vysloveně vypustit Ligu majstrů je blbost. Hej, lebo prostě Ligu majstrů nemůže. Ale myslím si, že väčšina fanúšikov by uprednostnila skôr ten titul v Premier League, jak pred Ligou majstrov. Zvlášť pri Liverpoole, jak sa bavíme, keďže titul nevyhrali 28 rokov? 9? No, hodne dlouho minimálne proste. 29 myslím, 1990 asi naposledy. Ty si tady historik, takže řekni. No, jasné. Hele, jako vypustiť Ligu majstrov je úplná pičovina. Ako vypustiť nie, ale... Možno trochu viac sa orientovať na tu Premier League by bolo asi. Aby tohle už rozdíly nedělal, prostě tohle Liga mistrů není nějak extrémně hodně zápasů, jo. V momentě, kdy nejsi v FA Cupu, nejsi v ligovém poháru, nebo jako ligový pohár, Liga mistrů už se nehrajou, ale prostě nestrácel si síly v ligovém poháru, nestrácel si je ani v FA Cupu, tak za mě prostě ta Liga mistrů už je úplně jako tam no, není potřeba podležet. Ten FA Cup, a ten FA Cup bylo prostě vypustěný. Lebo tam už ten počet zápasů o dost menší. Právě. Jako v tomhle už bych problém neviděl. Samozřejmě může se stát, že vypadnou s Bayernem. Prostě je to taky velký klub. Ale nemyslím si, že tady už je příprava nebo možnost něco vypouštět. A hlavně si myslím, že v žádném případě jako to Liverpool nevypustí. No tak vypustení to bylo také prestrelené skoro. No, takhle, jo, chápu. Ale že ani tam nepošlou prostě... Půjde tam úplně to nejlepší, co může být. No, tak jako, nepojdeš na Bayern s tečkom, asi dostaneš. No, ne, ale víš, jako myslím to tak, že ani to nebude půlka sestavy, víš jak. No, chápem. Že půjdou tam úplně s tím nejlepším, co mají. Tak určitě budou muset něco prerotovat, hej, jako že nebudu hrát stále s dynastími, ale... To tak to budou spíš rotovat podle mě v Premier League. Že prostě ta Liga mistrů furt bude jakoby to, kde bude hrát úplně ta topka, úplně to nejlepší. No a myslíš si, že teraz im odišiel Klein do Bournemouthu? Bolo to správne? Vzhľadom na to, že vlastne napravo má iba Arnolda a vlastne Milnera ako Cower v podstate už iba. Yes. Bolo to teba správne? Lebo ja som to tomu trošku tak akože nepochopil.
Klein nehral veľa, ale vzhľadom na to, že teraz ide tá rotácia, aby mala prebiehať? Je to otázka. Ani jeden z nás jako neví, v jaký formě byl Klein, protože byl dlouho zraněný, že jo? Ale jak říkám, prostě on se zraní Arnold a bude problém, že jo? No, pojď právě preto, víš. Jo, prostě. A ostane tam Milner. Mhm. Tým pádom jeden hráč dole aj zo zálohy ti odpada. Neviem, ja som to nepochopil trochu. Mohol ostať podľa mňa. Ja si myslím. Jako za mě taky. Za mě by to určitě z pohledu klubu bylo lepší. Z pohledu hráče ne, Klein potřebuje. No, jako. A teďka je otázka, víš co, máme 11. ledna a neznamená, že žádný pravý back do konce roku nepřijde. No jasný, určitě ještě můžu koupit. Možno aj preto vlastně predali, že mají rozrobeného někoho jiného. Oni ho prodali nebo jenom na hostování? No, na hostování, jakože odišel, pardon. Okay. Ne, jenom jsem taky, si nebyl úplně jistý právě. Tak jdeme na další, poslednou. Co tam ještě máme? Jo, můžem, no. Máme poslední vlastně. Tak posledná je vlastně o tom, že Pavard přestoupil do Bayernu od nové sezóny a potom tu máme i návrat Bačuaja, ale skôr bychom se asi k tomu Pavardovi. Tak můžeš klidně říct, já jsem teďka kecal moc už. Tak za mě to je jakože brutálně dobrá posila. Zvlášť na tú situáciu v Bayerne, ktorá je, lebo tá obrana to je šialené, to je neskutočné. Podľa mňa si osobne teraz si myslím, že Bayern ľutuje to, že proste nepustili napríklad Boatenga do Manchester United. Keďže oni oficiálne sa vyjadrili, vlastne Boateng sa vyjadril, že mal ponuku od Manchester United. Yes. A ja som rád, že ho nepustili. No, ja som tiež strašne rád. Když Boatenga mám třeba, jako, on je můj oblíbený hráč, ale... Lebo my ich máme zafixovaných prostě jako top hráčů, hej. Hamels, Boateng, to je prostě top dvojka, ale už ta výkonnost jde riadně dole. Jako Hamels je úplně v prdeli, to si tam jako, ten je úplně mimo. Ako vieš, jako ještě Boateng je OK, nehraje dobře, ale ještě OK, ale jako Hamels je úplně mimo. On jak je pomalej a teďka poslední dobou udělá chyby pozičně, tak to je absolutně šílený. Jako. I proto jsem ho dal taky do té nejhorší sestavy toho roku. Já pokaždé, když jsem viděl Bayern, tak on byl úplně mimo. Takže jako... Čiže Pavel je dobrá posila na stopera, lebo to možno veľa ľudí neví, ale vlastně Pavard je stoper, není pravý obranca. Francouzská. Tak, jako na mistrovství se... Francouzská, mě nasledovaného pravého obrancu. Tak, vlastně, tak, hele, na mistrovství světa se mi moc nelíbil, protože prostě já mám rád od krajních beků, když jsou dobrý směrem dopředu. Dopředu, no a on... Což Pavard prostě nebyl, ale on není bek, což je jako... No, viděl, on je stoper. Je to stoper. To je to jisté, jak keď běhal napravo z Manchester Smalling, hej, ty kokso, víš. No, tak. A já osobně, hele, nehodnotím to pozitivně ani negativně, prostě já jsem Pavarda ani jednou neviděl hrát na stoperovi. Takže já ve finále ani nevím, jako jak hraje, takže nechám se asi spíš překvapit. No. Nechám se překvapit a uvidíme, jak bude hrát. Já jsem ho prostě jediný zápasy, kdy jsem ho viděl, tak to bylo na mistrovství světa. Já jsem ho předtím vůbec jako hrát neviděl, protože víš co, když se podívám na německou ligu, podívám se Dortmund, Bayern. No a Stuttgart mě zapněš asi, no. No jasně, že ne. No. Takže, ale nevím, jsem v tom tak nějak, že Bayern potřeboval stopera, to je určitě dobře. Ale myslíš, že bude hrát na stoperovi, ano? A tak jako pokud bude hrát na bekovi, tak je to bullshit, že jo? Lebo ako všetci vieme, že Kimmich môže ísť na defenzívneho záložníka, kde mimochodom tiež tlačí topánka Bayern, a Pavard môže ísť doprava. Či myslíš, že to nebude skôr tak? Ja si tiež myslím, že nie, ale alternatíva to môže byť. Jako teoreticky jo, ale pokud je to takhle, tak je ten přestup úplne na hovno, pretože proste Pavard nemôže byť top back, nebo back v top klubu takhle. No určite nemôže byť. Čiže skôr si myslíš, že bude napravo Kimmich a príde ešte defenzívny záložník. Tak si to myslím. Jo, může být, anebo prostě, já nevím, jak je na tom Toliso, ale jenom zranění. Vím, že neodehrál moc zápasů, nevím, jestli je kvůli zranění, nebo kvůli tomu, jo, tak teoreticky nemusí nikdo přicházet, může tam být on, že jo. Jo, takže těch hráčů prostě v Bayernu je tam víc, jenom prostě některý nehrajou úplně tak, jak by se očekávalo, jinak oni tam jakoby mají dostatek jako dobrých hráčů. V záloze, myslím teďka. Takže já úplně necítím, že by tam někdo musel nutně jako přicházet na toho defenzivního záložníka. No. Tak ale určitě se shodneme na tom, odchádza Robben definitivně, Ribery je vlastně už těž otázný, James končí mu hostavačka a na krídla nám ostává iba vlastně
Gnabry s Komanom, obidvaja to sú sklenky, proste porcelány, že minimálne krydelník ešte bude musieť prísť. No, ako křídlo určite. Práve proto bych sa nesoustředil na toho stredního záložníka. Protože by měl přijít jakoby stoper a křídlo. To vlastně přišel. No a to je vždycky klidně ještě jeden. Jako. Nebudeme špekulovat jméno. Tak já ani nevím ve finále, kdo... tak nejvíc se vzpomíná Lucas Hernández. Jasný, jasný. No, to je, jo, je to možný. To je zase jakoby, jo... ale je dobré, to nemusíme řešit. Prostě stoper. Tak, prostě stoper a klidně, i kdyby to byl ten Lukas, tak jakoby proč ne, ale ono je to ve finále jako nějak jedno, prostě nějaký jako stoper a ve finále očekáváme, že Hamels s Boatengem jako půjdou pryč, no, protože takže proto stoper a proto no, jako ještě jedno křídlo. A ak príde ještě jeden stoper, tak určitě by mali ísť preč obidvaja, lebo tým pádem, na čo by tam boli piati, hej, ale ak nepríde ďalší stoper, tak jedného z dvojice si musí nechať, lebo štyria stopery sú tak ideálne. Asi jo, ale já si stejně myslím, že oba půjdou. Že prostě oni ještě někoho koupí, protože Hamels ani Boateng nebudou chtít být na lavičce, to je jasný. Ani jeden z nich nebude chtít být čtvrtý stoper, víš jak. A na krídlo? Nějaký tip? Uha, vůbec, hej, jakoby vůbec, ty vole, no, hele, nenapadá mě asi, jako, no. Za mě jako byla největší píčovina, že prodali Douglasy, jako to úplně nechápu. Pro mě Douglas je úplně jako fantastický hráč. A... Chceli to asi omladit. No, a nechali tam Robena, no. No. Hele, ty jo, nevím, fakt mě teďka nikdo nenapadá, trošku jsi mě zaskočil. Ty tam máš nějaký jméno? Tak jako, on těž také ty špekulace, věc, které postraníš na internete. Aha. Jorgen Hazard, teoreticky. A i když on si myslím, že pojde cestou Premier League. Ten Jorgen by měl jít pravděpodobně do Dortmundu. No, ale... Protože... Dneska se vlastně potvrdilo, že v momentě, jak Chelsea koupila Pulisiče, to vlastně je dobrý dodatek, tak se vzdala předkupního práva na Hazarda, na Torgena. Aha. To já jsem na to zapomněl, já jsem to připomněl, víš, jak si o něm začal mluvit, tak Chelsea vlastně tím, že podepsala Pulisiče, tak v té smlouvě bylo i to, že Torgen Hazard už na něj nemají předkupní právo, protože doteďka v momentě, kdyby jakýkoliv klub nabídnul nějaký peníze za Torgen Hazarda, tak můžou kontrovat. Přesně tak, tak oni to můžou kontrovat a musí to Chelsea přijmout. A Chelsea má tu přednost. No jasné. Nákupu, jo, takže... A to už teda teďka nemají po příchodu Pulisiče, což mi jako dává smysl. Proč? Potom to už je asi dohodnuté. Že už to je asi aj dohodnuté. Přesně, já si taky jako myslím, že to zatím není jako oficiální, jako jinak bych to ani nezmiňoval, protože se mi tady nechci chvít nějak jakoby do nějakých... No, nechceme špekulovat úplně. No, ale tohle jakoby už dává jako hodně velký smysl. No, tak to dost velký smysl. To jinak, ještě bych se vrátil k tomu tvýmu videu třeba, jak jsi tam říkal o těch přestupech, víš, jakoby tuším, že jsi tam říkal o Ramsim. Ako? O Ramsim z Arsenálu. No, že podpíše s Arsenálem. S Juventusem. Jo, ne, počkej, ty si řekl, že vlastně podepíše. Já jsem hovoril, že ostane. Jo, tak jenom k tomu jsem se chtěl vrátit. Víš, že v těch komentářích bylo spoustu článků, který nám lidi jako posílali, že podepsal s Juventusem, ale jakoby nic z toho nebylo oficiální. Jo, takže tímhle no, vlastně... No, já jsem těž dostal jakože šoku, že však není to oficiálne. No, jasně, jasně. A to takže... spekulace je prostě, lebo můžeme vidět na různých denníkoch, prostě napíšu, že je to hotová věc. Ľudia to nerozkliknú a potom si myslia, že on už je tam. Přesně tak a tohle je prostě něco, co my jakoby dělat nechceme, ani to dělat nebudem. Například... Jo, to, že prostě tady si dáme sestavu Praža manažer nebo Vlk manažer, je jedna věc, ale už předem víte, že je to prostě nějakým způsobem, no, není to prostě dělaný tím stylem, že hele, tohle se jako stane, je to... Jo, tohle by bylo fajn, ale prostě určitě to nechcem dělat s tím stylem, že v momentě, kdy je to oficiálně potvrzený, tak to jakoby zveřejníme, v momentě, kdy to prostě není oficiálně potvrzený, tak prostě nebudem tady šířit nějaký fotbal, portály a podobný prostě nesmysly, kde například, každý den píšou sračku, ty vole. Ještě začnem o těch spekulací. Pamětáš si, ako si mi posílal toho Timothyho Veha, že on už vlastně hostuje? A si mi to posílal asi 26. Ako bolo tam vyjadrenie, ale... Ten prestup sa oficiálne zrealizoval možno pred dvoma dňami, alebo tromi. Aha, yes. Ale, OK, ale tam už byla jako aspoň tá přímá řeč. Víš, no, tam no už ale v princípe ten, že ľudia mi už písali, že on už je v Celtiku. Yes.
Hej, ale on tam nebol, ešte dokonca nebolo ani povedané, že ide do Celtiku. Bolo, že on opúšťa PSG. Hej. Takže toľko tým špekuláciám, no netreba asi veriť všetkým titulkom. Přesně tak, no to je jenom asi tohle hlavně, nebo tahle část, o který teďka mluvíme, tak je jakoby cílená hlavně na tom mladší publikum. No. Prostě nevěřte všemu, co vidíte někde napsaný. Jo, fakt to jako není o tom, že někdo to napíše, je to, a zvlášť prostě facebookové stránky, nebo i prostě ty stránky fotbalové na Instagramu. No. Prostě oni to napíšou, ale nemají jako žádnou zodpovědnost prostě za to, co napíšou. Vždy to třeba napsat, buď ignorovat, alebo to rozkliknúť a tam už je potom ten háčik, že podľa tohto denníka a už je úplne oficiálne. Přesne. A nebo úplne jednoduše proste sledujte nás a tam dostanete jenom to oficiálne info a máte to vyriešené. Vlastne áno. Aj to je možnosť. Tak. Jdem na otázky. No, tak už kecáme asi hodinu cca. No, máme nejakých třeba 50 minút, no takže ako. Môžeme na tie otázky. Zda sme sa to prehnali trochu s časom, ne? Tak pohodička. Pokecáme. Ako odhaduješ umiestnenie Wolverhamptonu a tiež by som chcel vedieť, či si myslíš, že udržia svojich hráčov? Či udržia svojich hráčov? Trochu blbé. Tyjo, první polovina tabulky za mne. Ja som typoval 7. miesto vo videu. Aha. Tyjo, klidne je to reálny. Klidne je to proste reálny. Ne. Teďka je otázka, no jestli to budou oni, mně se líbí jakoby i Everton, mají dobrýho manažera, mají dobrý hráče. Watford je vysoko? Přesně tak. A Everton je myslím v prvé desiatce, to je vlastně prvá desiatka. Jo, je to možný, no já úplně přesně nevím, jak jsou teďka umístěný, ale jsou to kluby, který jakoby hrajou dobře dlouhodobě, nebo letos jako dlouhodobě. Takže hele, určitě první polovina tabulky a jestli udrží svoje hráče, nenapadá mě jako nikdo, kdo by měl. Jako Ruben Neves napríklad. A kam by šel? Potom pojdu. Jo, ako, OK, asi jo, ale no dobře, on jo. Mě teďka, jakoby, já jsem koukal jenom na Premier League, že v Premier League nic nenapadlo, kam by třeba moc šel, ale ve finále jo, protože třeba v Arsenal nebo v United by hrál základ, no, takže... On tam je asi taká to hlavné, po kom pojdu, hej, lebo zvyšok už asi ani... No pokom, vieš. A hele, mne se líbí pravej back, doufám, že to říkám správne, do Erty. Ten se mi jako líbí, ale to je asi taky nejak jako všechno. No, no a naravo majú vlastne toho Johnnyho z Atletika už teraz. A ten se vrátí vlastne do Atletika, no. No keď berieme to, že Hernández tam mať možno odíde, tak asi aj áno. Poďme asi ďalej. Čo sa deje s Andriho Monakom? Proč mají takovou krizi? No tak, to není s Andriho Monákom. Přesně, jako... Tak ta krize už tam byla předtím, že jo, než on tam přišel. Jako. No, to byla brutálna kríza. Hele, upřímně, já jsem neviděl to s ani jeden zápas. Prosím? Mali jsme výpadok, no neviděl si ani jeden zápas Monáka. Tak, neviděl jsem ani jeden zápas Monáka, takže jako vůbec nemůžu hodnotit, jako fakt nevím, prostě... Ja som ani zápas, ale sledujem si také tie zaujímavosti a tak. A v jeden okamih, možno v októbri, alebo kedy bolo, že Monako využilo asi 26 hráčov už. A to bol možno nejaký október. Akože strašne veľké kvantum hráčov využili. Oni jednak boli, veľa hráčov majú zranených, majú dosť... To som chtiel žiť. No. Dosť hráčov, majú inak mladé mužstvo dosť. Ja som si to našiel 24,5 roku, možno sú tretie najmladšie mužstvo. A oni aj tou fluktuáciou tých hráčov si berú, že proste je tam talent, vyhrá sa, odíde. Vyhrá sa, odíde. To je taký Dortmund proste. Tak a to je vlastne možná další klub, kam by tí mladí mohli chodiť. No to má akurát som chcel to povedať, že to je ďalší klub, proste vyhraj sa a choď preč. Mm-hmm. Ale za mě jo, prostě tak jasně. Jo. Pokud se bavíme takhle koncepčně dlouhodobě, tak určitě prostě je to fluktuace těch hráčů, to je úplně jasný. Ale co se jako děje konkrétně s tímhle Monakem, jako nevíme ani jeden, prostě ty hráči jako mají na samozřejmě úplně jiný úrovni, ale je to spousta nových hráčů, trvá to, než si sednou, ta krize už byla jako reálně před Andrym. Teďka prostě tam přišel Maldo,
Je otázka pár dní, kdy tam půjde Fabregas, protože už byl na prohlídce, už se loučil vlastně s fanouškama Chelsea oficiálně na stadionu. Jediné, co tomu chybí, je vlastně nějaký finální podpis, ale to už je taky přestup, který vlastně můžeme říct, že se jako stane prostě. Podle mě celkovo to Monaco, to jsou také cykly prostě. Predajú hráčov, kúpia mladých, pomaličky to vychovajú, zlepšia, budú na vrchole a zasa to bude opakovať. To je taký Dortmund pre mňa. Dortmund tiež bol na vrchole, postupne za 3 roky rozpredali mužstvo, potom dokonca s Klopom boli v zostupovej zóne a teraz sú zase hore. A čakám to isté. Zas spadnú. Súhlasím, jo. Čiže to isté je Monako. Proste cyklus, ktorý sa bude asi opakovať, dokým proste tí hráči tam nejak neudržia. Buď ich zaplatia, alebo proste neviem, čo s nimi zrobia. Jo, podľa mňa taky proste dlouhodobie to bude stejný ako ten Dortmund. To je úplne krásny príklad. Proste jednou nahoře, jednou dole dostanú hráče, prodaje. A je to styl, jakým ten klub momentálne chce jít, což neznamená, že to takhle bude navždy. Môže sa to v budoucnu změnit, ale momentálne je to cesta, kterou chce jít ten klub. A prostě teďka jedna sezóna bude bez Ligy mistrů, no a... Jo. No. A tak hlavně oni začali dost odvážně, keď si vezmeme, hej, oni kupili Chamesa, Falka za brutálné prachy, ale potom ten koncept trošku zmenili. No jasný, oni chtěli jít prostě cestou Paříže a pak zjistili, že s nima nemůžou prostě finančně soupeřit, takže šli cestou Dortmundu. No, cestou Dortmundu. No a potom tu mám krásnou otázku na nás. Aké sú šance Manchester United na postup v Lige majstrov? Hrajú s PSG, všetci dobre vieme. Možná příští týden budeme chytrejší. Ja si myslím, to som chcel povedať, že po nedeli budeme akože chytrejší. Přesně tak. Já bych trošku taky krotil to nadšení po Solskjærovi, samozřejmě já jsem s tom mám taky radost a užívám si ty zápasy, ale krotil bych nadšení, protože nepřišel žádný velký soupeř. Jo. No to jsem... Ešte pred týmto hovorom som mal debatu s bratrancom práve o tom, že akože tešíme sa, super, všetko, ale tyko, ako sa porazili sme Cardiff, proste Fulham a také týmy proste, čo by sme mali pravidelne porážať. Čiže... Přesne. Ale je to Premier League, takže už takhle 5 zápasov ako v řade vyhrá. No, hlavne ten výkon, hej, ktorý tam bol, to robí také. Ale i tak proste, jo, proste vyhrálo sa proste. A byly to náhradnice, takže jako ale... za mě já jsem jako určitě rád, ale hele, jestli dokážou postupit, já takhle, já fakt teďka jakoby nejsem schopný říct vůbec nic, já čekám na obrovském očekávání na tu neděli, já se na tu neděli hrozně těším. Ale do toho zápasu pozitivnějšie, jako keby tam byl Mourinho, tak to asi. No obrovský, jo, jednoznačně, to je úplně, úplně jiná energie. Tak to uzavřeme asi. Tak, hele, já si myslím, že prostě příští týden budeme dělat podcast, takže jestli chcete odpovědět na tuhle otázku, tak napište. Uložíme si. A myslím si, že ta odpověď bude mnohem hodnotnější. Potom tu mám něco o prestupoch, nevím, zodpovíme to. Který tým potřebuje nejvíc posílit? No, už asi všechny potřebují posílit, ale nejvíc? Nevím. Tak, všechny, hele, tak můžeme, myslím si, že nějaké říct, prostě za mě určitě Bayern, který jsme tady zmínili, ten Real, že jo. No, dokonce tu je poznámka, chala napísal, i někdo jiný než Real Madrid, prosíme. Aha, okej. Tak ten Real je jasný, tam jako je to extrém, že jo, tam prostě to potřebuje hodně překopat. Já jsem prekvapený, že ten Real vlastně, že čakal rok, že nic neurobili, prostě odišel jim Ronaldo, tým im celý zostarol a oni počkali rok. Ako za mňa to je akože nepochopiteľný krok z hľadiska toho manažmentu celého, že ešte to skúsime, alebo neviem, vytreskáme z toho ešte možno dať. No, trošku to nezvládli. Tak my sme tohle řešili oba dva v léte, že udiali sme proste videa po odchodu Ronaldo, ja som jakoby proste brutálne skritizoval celý Real ešte predtým, než začala sezóna, ešte predtým, než začala celá tahle krize. Ja som teda nečekal, že ta krize bude až tak veľká, jenom som počítal, že proste nebudou nějak suverénní. Tak ale... Tak, nečakal jakoby, si... Víš, už kritizoval. Nečakal si krizu, vieš, keď ti odjde hráč, ktorý dá 60 gólov a nepríde ti žiadny, respektíve nehraje, vieš. Len tak im zmizlo proste. 60 gólov, alebo možno je viac, neviem, koľko ich dal. Ja viem, ako takhle, jak říkám, ako čekal som krizi, ale ne až takovou. To je jakoby extrém, to tohle jsem zase jako úplně nečekal, ale jak říkám, prostě můžete si pustit video z léta a
v tom videu prostě z léta uvidíte, co jsem si jako myslel u Reálu a prakticky je to jakoby to stejný, no. A co se týče dalších týmů, tak třeba napadá ti ještě jakoby nějaký další týmy, tak Chelsea, ještě Arsenal určitě. Chelsea útočníka, to jsme hovorili, United stopera, to jsme už těž veľakrát rozoberali. Arsenal určitě někoho do zálohy, protože podle mě Ezil tam nemá co dělat a pod Emerym dlouho nevydrží. Takže podle mě prostě Arsenal jednoho hráče do středu zálohy, jednoho na křídlo a stopera. A možná i stopera. Mhm. A ještě je otázka, že ten Lichtsteiner, hej, čo vystrája, či po sezóně rovnou už ani odjde a budu muset řešit aj pravého beka. Ale to by se vyřešilo nějakým levným, protože to je prostě náhradní. Že, prostě no, Bayern, že? Potom tu mám takovou otázku trochu orientovanou na nás na fotbal netradičně. My jsme to asi mohli odpovědět, lebo dost často se objevuje. Čo sa stalo so Soukým, bude ještě točit? Jdeš ty, nebo mám já? Já to asi bych tak povedal, že nebude točit. Tak, nebude točit, určitě. Hele, takhle. My jsme se dostali do nějakého bodu, kdy jsme chtěli něco změnit, protože bylo tady spoustu lidí a prostě skutávalo to na tom, že já jsem od někoho vymoval, aby ty videa jako vůbec, když už se takhle, nebyl problém udělat. Problém byl udělat v takové kvalitě, v jaký jakoby já jsem očekával, v jaký já jsem chtěl. A prostě tyhle třeba polovina videí, které vyšly na tomhle účtu před novembrem nebo před takhle, před oktobrem nebo pro Čechy před říjnem, je prostě nekvalitních. Jo. A to bylo něco, co já už jsem prostě nechtěl dlouhodobě tolerovat. Mě to nebavilo. Trošku mám problémy se zvukem, no už teraz na konci. Některý ty videa ani nebo... Vypadli jsme? No, Lukášovi vypadlo ti to. Co jsi slyšel naposled? No prostě, že nás to už nebavilo robiť takým štýlom, že někoho do toho musí stále nutiť, na něho, a ještě to urobí zlé, potom to musí prerábať, nič to nevychádza. No, přesně Soukí tak. Soukí bol kvalitný, ale jeho sme si s ním chceli vlastne aj pracovať. To bol vlastne tak. Človek, s ktorým sme chceli pracovať, lebo bol vážne šikovný, ale proste nemal čas a už sme to nejak museli uzavrieť. Takhle, přesně. Neměl čas a druhá věc bylo, že ode mě prostě dostal nějaký věci, co se týče mluveného projevu, protože jsem potřeboval, aby pracoval prostě tím mluveným projevem, aby to bylo na lepší úrovni. A on to prostě jakoby časově na to prostě to nestíhal. Takže asi jako tak, no. Takže určitě 100% nebude v budoucnu točit. Je možný, že se vrátí do časopisu, to bych úplně nezavrhoval. Nebavili jsme se vlastně nějak o tom od té doby. A víš, jak jsme se bavili, že bychom chtěli třeba od příští sezóny zase ten časopis. No. Tak nezavrhuju to, že se nevrátí do časopisu, ale určitě už se nevrátí jakoby na točení videí. To jakoby 100% ne. Tam už nikdo další kromě mě a Velka nebude. Ani ta holka? Ne, nechci. Já jsem nakonec serem na to, protože víš co, víš, je to takové, že... No, lebo to tam tak chcem vysvětlit. Lukáš má ještě taký jakože nápad, že ještě bude s námi jedno dievča točit. Mhm. No, můžeš klidně o tom něco. No, že bude točit, chceli jsme něco na štýl športových novin zrobiť, že by to vlastně ona jako keby moderovala a už asi do toho opustí Lukáš těž. Ono je to jako otázka, asi ne, jako no, víš co, ve finále ty vole nevíme, jo, ale asi spíš ne, protože je to o tom, že prostě my jsme ty tváře, jakoby víš, toho celého. A nemyslím si, že potřebujeme někoho dalšího, protože ty podcasty vlastně nahradily ty novinky, který jsem chtěl dělat s tou holkou, víš co. No, by si je dělal. A myslím si, že tohle je extrémně víc hodnotnější, než prostě, aby to jakoby dělala nějaká jako holka. Což neznamená, že se nějaká holka prostě neobjeví, jo. Ty podcasty třeba v budoucnu nebudeme dělat jenom ve dvou. Víš, že může přijít nějaký host a to klidně může být jako nějaká holka, neříkám, že ne, ale jako nějaká jako opravdová tvář, jako jsem já s Vilkem, tak už nikdo další jako nebude. Já jsem to dal na schvál, toho, aby jsme to nějak už uzavřeli. Možná to někdo prečítal, no vlastně počúvali do konce, tak. Yes.
Asi aj všetko by sme tu mali zodpovedané, si myslím. Ja si taký myslím, jedem už přes hodinu práve. Máme už hodinu, sme to zase trochu natiahli, takže asi by sme to mohli aj uzavrieť, si myslím. Mm, za mňa taky. Jenom asi poslední věc, kterou bych chtěl říct, tak ne úplně všichni máte asi follow u nás na Instagramu, tak ho tam dejte. Protože teďka na Instagramu začali jsme tam přidávat víc příspěvků a zároveň jsem chtěl tímhle pochválit i Davida, který ty příspěvky tam jako dává dobrý na ten Instagram, čímž vlastně i odpovídáme na nějaké otázky, jestli ty příspěvky tam dávám já nebo Vilko. Tak jdeme tomu z nějakých třeba 80% ne a dává to tam vlastně David, který nám stříhá videa a dává vlastně ty příspěvky na Instagram s tím, že já s Velkem se staráme o Insta Stories. To znamená, že to, co vlastně vidíte na Insta Stories, to dáváme my. Ale chtěl jsem jenom tohle cestou pochválit Davida, protože se mi líbí a ten Instagram jako vyšel nahoru. Oplatí se to sledovat. Přesně tak. Takže asi tak a další podcast bude zase příští týden, veď? No, v stredu. V stredu alebo vo štvrtok. OK. V středu nebo ve čtvrtek, takže zase jenom sledujte komunitní stránku a dáme tam, bude tam zase prostor na nějaké otázky, stejně jako teďka. Tak. Tak se majte. Zatím ahoj.